Dámy a pánové, dneska se zahrajeme hru, která minimálně dřív byla velká kopie GTAčka a podíváme se, jak je na tom. Teď je to nový díl Saints Row a jak můžete vidět, vypadá to naprosto božsky a upřímně na první pohled to vypadá dost jako GTAčko, takže hoďte sem určitě like, jo, na to nezapomeňte. Dneska budeme porovnávat, jestli je to realističtější nebo méně realistický než GTAčko. No, chtěl jsem vám tady ukázat naprosto skvělou věc a to je tohleto, podívejte se. Můžete tohleto udělat v GTAčku? No, jasně, že nemůžete. OK, začneme hned takhle z ostra, jo, protože máte tady vlastně wingsuit, který spíše třeba v Just Cause, ale v GTAčku úplně není a podívejte se, jako není to bomba. Není tohleto naprostá bomba, počkej, já zkusíme jít fakt jako rychle k zemi, ukáž, bum, hop, oh yes, no, tak bum, ještě jednou, hop, a jdem se podívat nahoru, jo. Tak, náš týpeček si trošku zařve, což se mu asi úplně jako mi nedivím. Ale my se zkusíme chytnout tady z toho wingsuitu přímo na nějaký auto. Yes, let's go, to by možná mohlo vyjít, ukáž. OK, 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 hele, ečkem, hop, a yes, krásně, dáma pánové. A takhle jsme se dostali na auto. No, hele, co si budem povídat, fakt jakoby realistický to moc není. Ale můžete střílet tady z auta, jo? Nazdar, nazdar, tak tady nějaký poklad, koukám. To asi úplně nechceme a my se chceme, dáme pánové, podívat na nějakou pořádnou třeba řežbu, jo? To je ono, to je ono. Samozřejmě můžete, co můžete udělat, tak když to auto jede, tak podívejte se, jump s wingsuitem, hop, a takhle se chviličku proletíme k našemu bodu, který je tamhle vzadu a když nad tím tak uvažuju, tak my vlastně můžeme, podívej, bum, nazdar, přesedláme na další auto, z dalšího auta pak zase vyskončíme wingsuitem, you died. Jo, tak to se úplně nepovedlo. Mimochodem, tohleto je naše obrovské sídlo tady v té hře, ve kterém my můžeme upgradeovat různé věci. Například jsem si tady vystavil tenhle ten kanon. Jak je to tady, co se týče řízení, jo? To mě velmi zajímá, co tady máme za auta. Jako nic extra zatím, jo, nic extra, takže vezmeme třeba tady to zelený. Let's go, drive now, ok, tak jo, vezmeme si auto a jdem porovnat, jestli je tady realističtější řízení než v GTAčku. Třeba tady najedeme do tady toho auta, co se stane, jo, boom. Ok, ok, tak to moc realisticky asi nebylo, co? Ale jako, je to sranda, musím říct, že zatím je to taková spíš jako arkádovka. Právě tady za rohem se teď nachází oblast jiného gengu, kterou my musíme pročistit, aby nám šly nějaký ty zdroje z ilegálních látek. Podívejte se, mají tady party? Nazdar, borci! Nazdar! Au, to bolí. OK, jich tady možná trošku víc, než jsem očekával. Tak, bum, nazdar. Některý jsou silnější, některý slabší, například tenhle ten, bum. Podívejte, jsou tady skvělý eliminační věci, jako je třeba tohle, bum. Tak, trefím tě. Tak, co mě tady trošku štve, tak je auto-aim, ale podívejte. Boom, let's go. Můžeme mu dát pořádnou takovouhle sodu. Střílení je tady do zábavný, jo, ale spíš takový, jak říkám, jo, arkádový. Podívejte, kombat normální, ten už utíká pryč. Krom obyčejných zbraní, tak je třeba katana. Takže já teď proběhnu, tady jsem a udělám boom. Nazdar, hele, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Mezitím si přepneme třeba na uzinu, hop. Yes, let's go, dáma pánové. Au, to bolí, jo. Let's go. Yes, krásně. Jeden, druhý. No, jen pojď s tou palicí na mě. Tak, super, OK, máme to. Sezbíráme tenhle ten package a mělo by to být zajištění. Výborně, našli jsme to, takže moment, tady by to mělo být. A teď, když otevřeme tuhletu skrýž, tak už to máme ready a prostě otevřeli jsme si sklad. A zkusíme tady vzít nějaký trošku lepší... Kámo, víte, co udělám? Já teď jdu najít nějaký pořádný auto. Ale, kluci, co pak se tady děje? Nazdar, nazdar. Ej, kráso, komu zase voláš? Komu zase voláš? Nech mě bejt, nech mě bejt. Oh, dám jí nějakou pořádnou eliminaci. Boom, nazdar. Jako tohle mě hodně baví, jo. Musím říct, že tady to je zábavná část. Tak, let's go. Jo, tahle ta točí takovýhle mamečema. A my se jí musíme vyhnout. Hop, tak hodila to. Teď jí můžeme zničit totálně. A tady ty už utíkají pryč, takže jo, zajištěno. Jsem na cestě na tajné místo, který se vám rozhodně bude líbit, ale, dámy a pánové, ještě předtím, si vezmeme tuhle tu motorku nepřátelského gengu. Co vlastně s motorkou můžete dělat, jo? Protože to je taky dost zábavná. Například tady takhle můžete na zadní a podívejte, tričky jako blázen. Ty lidi sice teda úplně jakoby neuskakujou. Pojď, postavíme se na zadní a teď dáme kombinaci. Ne, nedáme, OK, nedáme žádnou kombinaci. Tady už ale máme trošku rychlejší auto, takže pojď, vezmeme si tady to rychlé auto a jedeme na místo, kam se potřebuji ty dostat. Některé auta jsou dost rychlí a hlavně, dáme pánové, uměj driftovat, jo, takže podívejte, teď uděláme,
Rychlej drift tady. Tak, boom, nazdar. OK, ten se úplně. Ne. OK, OK, to se úplně nepovedlo, jo. My se ale teď klasicky budeme potřebovat přemístit dál, takže použijeme tady tenhle ten wingsuit a uvidíme, jak moc se nám podaří dostat daleko, jo. Tak přeletíme aspoň tu vodu, že jo? Přeletíme. No tak, přelet tu vodu. Krásně. Dobrý, ale dostali jsme se přes vodu. Hop, a přistání. Tady ta ikonka na mapě by měl být teda přístup k výtahu, takže počkej, když my teď vyjedeme nahoru, mělo by nás to přemístit na mrakodrap. Yes, jsme na mrakodrapu, no a dáma parve, tak schválně jo, doletíme k támhletý budově, já si myslím, že bychom mohli. Tak, let's go, zapni, no wingsuit. Tak, dámy a pánové, a letíme. Plně na lambádičku, jo. Tamhle vzadu máme poušť, která by mohla být taky zajímavá. Let's go, jsme přesně tady, ale tím, že jsme si ten výtah ukázali, tak spíš teď uděláme ten side hustle, který tady máme. Hop, a přistání, krása. Vykradená banka a my teď jdeme, jo, jasně. No, dáma a pánové, to vypadá docela zajímavě. Vezmeme si naši zbraň. Tak jo, kde jsou policajti nějaký? Můžeme měnit zbraně? Jako by můžeme, ale já mám zatím dobrou zbraň. Takže jdeme na to a policajti už jsou přímo teď tady. Oh yes, let's go. Jako, je to RPGčko jako blázen, jo? Co si budem? Ale není to vůbec špatná hra. Není to vůbec špatná hra. Ale ne. Au, hoří nám zadek. Tak, výborně, krásně. Teď ještě pár aut a budeme ready, si myslím. Tak, krása. Ale no tak, kolik jich ještě bude? Ty kráso, to nedáme, dáme, panové, to nedáme. Au. OK. Ne. Au, musíme jít zpátky do auta. A ze střechy teď budeme operovat z auta, protože, hlavně z toho důvodu, že mi jaksi docházejí života, jo. Mám zase životy navíc, takže jsem si řekl, proč sakra nejít na střechu. A tím pádem zapálíme tady zase pár policejních aut. Tak, už to bude, padá to velmi zajímavě. Hop. Tak, oh yes, jump jako blázen a vypadá to, že jsme to zvládli, jo, dáma parve. Co vy na to normálně, já si myslím, že je to super. Tak, můžeme zpátky do vozidla a zvládli jsme tenhle ten side hustle. Podívejte, příroda je samozřejmě tady taky nádherná, úplně všechno. Vezmeme tady ještě motorku a jdem se mrknout, jestli můžeme tady udělat nějaký pořádný třeba stunt, jo, ale vypadá to bídně tady, no, vypadá to na těch cestách docela bídně, ale jakože dobrý, já si myslím, že tahle ta hra mě teda dost upřímně baví, má to dobrý příběhový mysl, takže pokud byste chtěli třeba stream z téhle hry, není žádný problém a teď Beko, jo, Beko nedopadlo, spíš to dopadlo tak, že jsme málem umřeli. Ještě jsem vám chtěl ukázat takovou perličku na závěr a to je, dáme parvé, tohleto. Boom! Yes! Ano, přesně tak, krásný tady granátomet. No, dáma a pánové, já si myslím, že by to mohlo být všechno z dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte tady like, mějte se krásně a čau.